dobrá budoucnost, budoucnost českého hospodářství, budoucnost naší ekonomiky je ve vzdělání našich dětí. A my se nemůžeme spokojit se současným stavem. Nemůžeme spoléhat na to, že budeme vyrábět pro druhé díky levné a přitom kvalitní pracovní síle. My máme navíc. Ale naše školství potřebuje změnu. Změnu, aby naše hospodářství dokázalo konkurovat světu. A začneme tím, že v našich školách vytvoříme takové prostředí, aby se naše děti méně biflovaly a více tvořily.